Kapitola sčítání 9 plus, odčítání 11- minus, strana 10, cvičení 2. Přečteme si zadání. Pozorujte, kolik je hodin. Du pozorovat. No, Za prvé vidím, že všechny velké ručičky ukazují na trojku. Dál jdu pozorovat. Vidím, že vždy je zde napsáno je čtvrt na začátku těch vět. Když to dám ta moje dvoje pozorování dohromady, tak mi z toho vyplývá, že vždycky, když velká ručička ukazuje na trojku, tak je čtvrt. Je to tak? Je to i tady? Ano, stále velká ručička na trojce a dole je napsáno je čtvrt. Takže když velká ručička je na trojce, tak je čtvrt. A teďka, jak poznám, na co? Čtvrt na jednu. Malá ručička je za dvanáctkou kousíček, opravdu kousíček, možná čtvrt cesty mezi těmi jednotlivými čísly na čtvrt cesty k jedničce. Čtvrt na jednu. Za jedničkou kousíček a čtvrt cesty ke dvojce je čtvrt na dvě. Čtvrt cesty ke trojce je čtvrt na tři. Podobně na čtyři, na pět, na šest. Myslím, že jsem to pochopil, tak si to trochu prověřím v nějakém testu. Tady je napsáno je čtvrt na osm. Který ciferník tomu odpovídá? Takže na co jsem tam přišel? Že když je napsáno je čtvrt, musí být velká ručička na trojce. Kde to je? to je tady a tady. Tady je na půl, tady je na celé. Takže je to Ačko nebo Cčko. Čtvrt na osm. Čili malá ručička by měla za nějakým číslem běžet k osmičce. Tady za devítkou běží k desíce, to není. Za sedmičkou běží k osmičce. C si vyberu. Je čtvrt na deset. Takže čtvrt, Velká ručička na trojce, není, není, tady je a tady je, na deset. Čili od devítky běží na desítku. Tady, výborně. Tak, je čtvrt na tři. Tady je celá, tady je čtvrt a podívám se, jak malá ručička, ano, za dvojkou běží ke trojce. Výborně. No, zkusili jsme si tři úkoly z 12, vy si to, myslím, doděláte ve třídě sami, ale důležité je, jestli jste pochopili, jak na hodinách poznáte, že je čtvrt na nějakou hodinu.